Posaďte se mi na prstíky. Kloubky co možná nejníž přitlačit k zemi. Posadíme se úplně na ty paty, zatížíme to. A budeme posouvat patičku směrem ven, jako kdybychom chtěli zatížit víc malíčky, anebo potom víc palce. A podle toho, kde vás to doma táhne, tak si zatížíte víc tu palcovou nebo víc malíkovou hranu a tu si víc protáhnete. Tímto cvikem si vyladíte, kde to přesně potřebujete. Pokud pohybujete patami ven a dovnitř a necítíte žádné napětí, bude pravděpodobně malý tah mezi patou a prstíky a tudíž malinko víc sjeďte ještě kolínky dopředu. Výborně, aby se ta pozice více protáhla, víc se otevřel ten kloubek těch prstíků. Pokud vás to nebolí, necítíte chybu, máte chybu v tom postavení těch kloubů dole v prstíkových. Zamotejte to tam, jak chcete.